A nějak můj pohled, jak to já vidím, s tím, že vám tady dám i nějakou faktografii, nějakých věcí, které jsem si tady sepsal. Mám tady jednotlivé body, které bych tady chtěl zmínit a asi to nemusíme tak nějak dále zdržovat. Asi nejprve můžeme začít tím, jak vlastně celkově možná funkce Saudské Arábie a to z kama ta zem jednotlivá bere peníze a ti, co minimálně tak nějak mají uh, uh, rozhled o nějaké té situaci v Saudské Arábii, tak tam je spoustu šejků, je spoustu lidí, movitých lidí, je to jedna z těch bohatších zemí právě a je to i skrz třeba ropu, která se v dané zemi těží, což je věc vlastně ze které děláme skoro všechno, jak už plastové věci, věci z plastu, ale jsou tom, jsou je tam i zahrnuto benzín, nafta a tak dále, takže je to jedna z těch věcí, která do budoucna už může protože věřím tomu, že ropa pomalu ale jistě mizne, takže do budoucna třeba nedostatkové zboží, sami víte, že prostě ceny benzínu a takhle dále jsou, rostou. A právě Saudská Arábie z tohohle má ty peníze a ten stát na tomhle, na tomhle vydělává. Když jsme se dostali k samotnému státu, tak se můžeme vrhnout na možná celkové fungování, jak funguje celý ten systém právě toho, jak oni Přesto jak oni koupí hráče, proč ten hráč tam jde, jakou mají vlastně taktiku na, na ty jednotlivé hráče, co mají do budoucna, jaké plány. Začal bych tím, že těch top 5 týmů v Saudské Arábii vlastní, vlastní vlastně, vlastně stát. Takže v těchto týmech máme zahrnuto těch pět týmů, je tam Al-Hilal který my samozřejmě moc dobře známe skrz právě velké přestupy, je tam Al Nasr, což je taky vlastně, no myslím, právě státem Al Itihad, a pak tady máme Al ahli a poslední Al Etifak. Myslím, že tyhle týmy by měly být právě vlastněny státem. S tím, že vlastně když jsou vlastněny státem, tak právě ten stát se snaží pumpovat ty peníze do těchto týmů, dělá jim to velkou reklamu. Oni tam hlavně nakupují hráče, kteří jsou v Evropě známí, aby jim to prostě udělalo tu reklamu na ty jednotlivé týmy. A je to takové. Je to prostě biznis. Jde vidět, že je to biznis, když vám stát vlastní tu danou ligu celou, nebo minimálně těch pár týmů, s tím, že i tu ligu samozřejmě dost se do toho angažují a vlastně i samotný stát může právě měnit tak nějak i ty pravidla té dané ligy, což je taky, že si tímhle hodně, hodně pomáhají a je možné, že právě Saudská liga se může stát nějakou superligou tímhle, ale to už trošku přeskakuju. E, Začím, začínáme e, tím, nebo Saudská Arábie začíná tím, že nakupuje právě postarší hráče, kteří mají kvalitu. Můžeme nejprve začít Ronaldem, který to odstartoval, Benzema, Kante, e, Brozovič, to jsou zatím hráči právě z těch top pěti týmů. Uh, vlastně Henderson, který tam přišel, Mohamed Salah, San Maximán a je tam spoustu, ale spoustu dalších, kdy některé jsem vyjmenoval, kteří nejsou až tak starší, právě třeba ten, uh, ten San Maximán není úplně jako jeden z těch nejstarších hráčů, řekl bych tak nějak v ideálním věku, takže nejprve začali kupovat starší hráče, kteří mají jméno, kteří udělali té saudské ligé Lize Promo, navíc jsou to hráči, kteří jsou kvalitní, a my víme, že vlastně když tam máme třeba takového Mahreze, tak víme, že v Manchesteru City prostě tu kvalitu měl Akorát s tím, že byl v top klubu, tak nedostával takový prostor. Zase u, u Mahreze on nebyl úplně nejlepší, ale myslím si, že na spoustu top týmů, ještě v podle mě třeba v italské vize, kdyby šel do nějakých top týmů, tak tam je vysloveně nejlepší hráč, jako oslavovali by ho neskutečně. Ale on měl právě tu nabídku, s tím, že měl výhodné věci na celkově. Jako dostal dobré peníze, lepší, než by nikde jinde nedostal. Věděl by, že tam prostě v Saudské Arábii bude dostávat prostor. Já si myslím, že platově na tom bude ještě líp než v Manchesteru City. Takže proč tam vlastně nejít? Nemáte tam žádnou extra konkurenci na, na těch svých postech. Víte, že prostě budete nejlepší a víte, že bude dost, budete dostávat plat. Navíc se zajistíte do budoucna, protože tihle fotbalisti nemyslí jenom na to, jo, tak teďka si jdu rychle vydělat prachy ale oni je vydělávají vlastně do nějakých dalších let, protože potom co z fotbalista skončí, tak co vlastně ten člověk může dělat? Je dobré se právě zajistit do konce života. To jsou takové věci. Pak tady máme spoustu fotbalistů, kteří třeba působí ve Sky Sports, jako Thierry Henry, a máme tam Jamie Carragher a dalších, dalších spoustu, spoustu men, kteří se právě angažují, protože se tím vlastně i způsobem vydělávají, taky jako je to nějaká forma, řekl bych, odreagování od toho, že jo, myslím si, že takový ty hry by ve výsledku nemusel už do života nic moc dělat, protože podle mě si nějaké peníze vydělal, ale pro něj je to vlastně z, trošku jako závava smíchaná s prací, řekl bych, a... Takže to, to, se týká právě těch starších hráčů, ale co mě trošku štve, takže k tomu dokupují i mladší hráče, což dává smysl. Že tam vlastně koupili už Seka koupili tam právě Sana Maximina, který taky prostě mohl ještě být v, v minimálně v tom Newcastle nebo v nějakých jiných týmech mohl vlastně Žota, který hrál vlastně v Celtiku, tak oni se mohli zajímat i top kluby, protože produktivní byl a tak dále, ale on právě radši zůsta, šel do Saudské Arábie si vydělat peníze, věřím tomu, že pokud tam bude dobrý, je možné, že třeba půjde ještě někam jinam. Je to, je to celkem taková jistá, jistá věc, kdy vy tam přijdete a právě tak nějak prostě dostanete ty peníze a nemáte nějakou konkurenci, dáte hodně gólů, hodně asistencí. A je to taková, řekl bych, snová země, která má ale dost svých problémů, ale minimálně co se týče financí a tak dále. Tak je to pro ty hráče velmi, velmi dobrá věc. Co se taky řeší v poslední době že se Saudská Arábie snaží investovat do e, nižších lig, do druhé soutěže, do třetí soutěže, nakupovat právě některé buď hráče e, z nižších lig v top 5 ligách, jako nejme tomu Championship, právě první anglická, v Bundeslize druhá liga, e, v Itálii druhá liga, nebo klidně nakupovat právě od těch horších týmů v těchto soutěžích. Kdy nevím, jestli zrovna Premier League, jestli by takhle vykupovali, ale myslím si, že třeba taková Itálie, jako průměrné týmy v Itálii nebo podprůměrné, že by tam nakoupili prostě hráče do, do Saudské Arábie, do té druhé ligy. A, a tím pádem tam trošku jako vzniká ten styl té super ligy, kdy tím, pokud to takhle by fungovalo, tak vy máte top ligu, tu první ligu. Kdy tam prostě nakupujete si vlastně všelijaké hráče, které chcete, protože finance na to máte. A pak i vlastně do té druhé ligy posilujete tu druhou ligu. Takže když někdo postoupí do té první z té druhé, tak vlastně uh, tím pádem my máme kvalitní druhou ligu a kvalitní první ligu, takže tam prostě furt se budou střídat ty nejlepší top kluby a tím, že jak tam budou chodit ty hráči, tak třeba i ta třetí liga, protože někteří z té druhé ligy prostě se stoupí, tak i ta třetí liga se tímhle pádem bude zlepšovat i do třetí ligy, já nevím, jestli mají i nějakou čtvrtou ligu, tak prostě všechny ty ligy se postupně tak nějak vyrovnají a tímhle stylem se právě můžeme dostat k tomu, že se ta liga samostatně bude, bude zlepšovat. Taky nesmíme zapomenout, že oni můžou vykupovat i uh, Ere divizi a uh, ligu Portugal, prostě Portugalskou ligu. A další jako soutěže z Evropy. Myslím, že třeba i takové jako zajímavý hráči byste mohli najít právě třeba v naší české lize a poslat je třeba do nějaké druhé, třetí ligy navíc prostě jim dáte trošku větší plat než normálně a oni to vezmou. Kdy tihle hráči taky na to kývnou často proto. Já vám dám jako skvělý příklad, máte italskou ligu, kdy vlastně Itálie je taková, že není v ní tolik financí, nejlepší hráči si vydělají něco kolem 5-6 milionů za, za rok, což jako je dost nízká částka, na, jako když se podíváme třeba na Premier League, tam už ty částky jsou vyšší, jo, ale právě když jste nejlepší hráč v Itálii, dostáváte takhle nízký plat a najednou vám hráči nebo týmy ze Saudské Arábie nabídnou třeba, nejme tomu, 30 milionů teďka hned na roku za rok, dostanete třeba pětiletou smlouvu, tak si říkáte, jo, tak to, nebo pětiletou, třeba dvouletou smlouvu nebo roční smlouvu, často dostávají tihle hráči. Takže oni dostanou roční smlouvu, vydělají si za ten rok 30 milionů, Buď si řeknou, že můžou odejít, anebo v tom klubu můžou zůstat, a třeba ono postupem času se ty částky budou samozřejmě snižovat. Saudská Arábie nemůže být jenom takový dotační stát, který tam prostě takhle bude rozhazovat ty peníze, i když oni je samozřejmě mají, ale rozhazovat ty peníze a všem prostě dávat velké, velké, velké peníze. To akorát to asi ne jako neutáhne ani ta movitá právě Saudská Arábie, jo, ale když si řekneme, že pak ten druhý rok už by dostali třeba 15 milionů, jo, a teďka by dostali smlouvu, dostaneš 15 milionů a dostaneš to na 5 let. A ten hráč, já nevím, to může být 25 letý, to může být třeba, nevím, Nicolo Barela, který vlastně si vydělává 5 milionů, najednou dostane 15, dostane to na několik let, tak to jako berete, protože to je třikrát víc, než v té Itálii byste dostali. V Premier League, třeba do Premier League byste jako mohli jít, ale častokrát třeba někteří hráči z Itálie, jste z těch top týmů z Itálie, prostě na tu Premier League nemají a nemají na větší soutěže, ale jsou kvalitní v té svojí. Tak vy můžete jít do právě té za, za prvé horší prostě soutěže v Saudské Arábii, dostat prostě menší peníze, teda větší peníze, než dostáváte. A jako prostě několikrát více, zajistíte se, je pak ale tady velké mínus i v tom, že ti fotbalisté prostě mají ten život trošku omezený, že spoustu těch práv, co jsou v Saudské Arábii, tak je to prostě úplně. Ten stát je proti všelijakým lidským právům. Stát tam má prostě. Je to takový, dejme tomu, trošku komunistický režim, protože, já nevím, ženy prostě na, na ulicích musí mít dlouhé věci, nemůžou být odhalené nějakým stylem, což taky může být jako dost problém. A spoustu dalších jako lidí tam umírají úplně bezdůvodně, prostě když se vlastně trošku tomu státu, prostě nejdou ruku v ruce státu, tak taky, tam jako vzniká spoustu problémů, takže není to úplně v, jako v volná země, kde si můžete dělat, co chcete, a, takže máte tam jako spoustu spoustu těch věcí, těch omezení, což je právě jedna z těch nevýhod. Proč tam třeba nejít, proč tam nešli hráči jako Modrič, který, který se jako mohl zajistit a tak dále. Navíc láska k Realu Madrid si myslím, že láska k evropskému fotbalu taky spoustu těch hráčů trošku odrazuje. Co je taky jedna z věcí, co samotná liga povoluje, tak je šest cizinců v právě v jednom týmu což právě dopomáhá tomu rozvíjet mladé e, saudské hráče. Právě ty vy tam, vy chcete mít jako top hráče a pak na to oni chcou vlastně, aby ten celkově fotbal v Saudské Arábii šel prostě výš a výš, aby na to mohli vydělávat víc a víc, aby na to chodili lidi. Takže oni takhle jako na to naučí spoustu lidí. Saudská Arábie je zem, která má jako velký počet lidí, takže na tom se dá jako podle mě skvěle, skvěle vydělávat. Samozřejmě, pak je tu i věc, jako, že je to hodně málo těch šest, šest hráčů, že to se nezdá. To je půlka základní jedenáctky, ale zároveň jako, pak víme, že prostě ti součtí hráči prostě nejsou jako moc moc dobří. Takže to je takové pravidlo, které to trošku podkopává, ten, ten celý ten systém toho, že si můžou vlastně kupovat, koho chcou, ale nesmíme zapomínat na to, že tyhle pravidla se můžou kdykoliv zrušit. Vlastně je, je, to jejich liga, takže oni si můžou kdykoliv prostě tam nastavit, bio, tak teďka prostě to takhle nebude, teďka si můžeme kupovat hráčů, kolik chceme, tohle pravidlo rušíme. A je zrušené a asi vlastně nikdo s tím extra nic neudělá, je otázka, jak moc můžou právě tyhle, uh, tyhle tuhle ligu a tyhle týmy pokutovat FIFA a UEFA. Protože UEFA toho extra moc neudělá. To je prostě, když se bude hrát Liga mistrů, tak tam UEFA může zasáhnout, ale tam prostě to je jediná soutěž tak nějak prostě evropské poháry, na které se vlastně Saudská Arábie může trošku vykašlat, protože oni si můžou udělat vlastní superligu a v ty nejlepší týmy můžou hrát s těma nejlepšíma. Takže jim to může být trošičku svým způsobem jedno, pak je to samozřejmě FIFA, která nějakým způsobem může zakročit, podle mě i zakročí, ale spíš tam má tam jako nejvíc, co může FIFA udělat, tak to, že jim Třeba zakáže, můžou zakázat účast na uh, mistrovstvích světa, můžou. Mm, jako může tam být víc, víc věcí, co FIFA může udělat. Já nevím, jestli FIFA zrovna může i celkově tu ligu nějakým způsobem kárat nebo trestat, což já si myslím, že by mohla. Myslím si, že i nějaké ty uh, pravidla tam samozřejmě budou, že se to bude řešit ale pokud by to pokračovalo dále, tak si bez problému můžou udělat i, i vlastní, vlastní ligu. E, pak co já bych se na, na to podíval, mě celkově zajímá ten přestup Ronalda a možná vám říct, jak to vnímám ze svého pohledu, proč třeba Ronaldo přišel, e, že se z něho stala taková figurka. Protože Cristiano Ronaldo, hráč, který je vlastně nejvíc sledovaný na Instagramu, je to myslím nejsledovanější profil vůbec na Instagramu, takže má velkou popularitu, velký vliv, prostě je to obrovský sportovec, kterého zná vlastně celý svět který je jeden z těch nejvlivnějších, nejvlivnější člověk na téhle planetě. Spoustu lidí má prostě jeho dres a pořádně ho třeba ani neznají. To tak nějak ukazuje tu jeho vlivnost, to, že prostě je to hráč, který byl tady jako jeden z těch nejlepších, řadí se uh, s Lionelem Messim k nejlepším hráčům vůbec, takže pro třeba ty jako mladé saudské kluky to může být osoba, kterou jako oni prostě budou chtít hrát fotbal, protože tam mají jako ve svojí lize, ve svojí saudské lize mají Cristiano Ronaldo takovou obrovskou jako Doménu, myslím si, že takhle nejlíp by to schrnul samotný speed, který by, mi, e, který by mi tady v právě ještě mohl klidně básnit o tom, jak Ronaldo je e, nejlepším hráčem, ale to už tak nějak jako přecházím, to mně přijde e, už trošku za, za téma. Samotný speed je taky jedno z témat, které si klidně můžeme někdy provrát, mně to přijde hodně vtipné a je to založené i na... Právě tom tématu fotbal a tak dále. Takže to si můžeme, když tak někdy projít. Pokud ano, klidně mi napište právě do komentářů Speed, kdybyste to chtěli. Takže podle vás usoudím, kdyby vás to zajímalo. A pak vlastně Ronaldo dostal krásný plat, proto tam išel, Je nejlépe placený hráč aktuálně z celého světa, dostává myslím 200 milionů ročně což je jako solidní pálka. To je hodně, hodně, hodně velká, to je jako za rok, to, to jsou, to je obrovská částka, což nikdo, nikdo jiný nedostává. A on vlastně tímhle stylem i se podepsal k tomu, má tam určitě nějaké podle mě bonusy, které vlastně zahrnují těch 200 milionů a to, že podle mě propagovat celkově tu ligu. On už několikrát říkal, že Saudská liga prostě jde nahoru a Evropské ligy jdou dolů. Byly z toho velké kauzy, řešilo se to a Ronaldo tímhle stylem vlastně tak nějak jako bude propagovat tu, ten režim a celkově tu ligu a on na to udělal jako skvělou reklamu, přišlo za ním spoustu, spoustu hráčů a Tímhle pádem ta Saudská liga půjde výš, myslím si, že on se může klidně dostat do nějakých těch vyšších pozic v Saudské Arábii, myslím si, že tímhle stylem může uh, se tak nějak dostat jako figurka na nějakou pozici, která mu třeba bude vydělávat ještě víc, jakože bude třeba, nevím, vydělávat několik milionů prostě ročně, kdy nakonec se nestane, já nevím, může se stát nějakým ředitelem toho daného klubu, nebo třeba nějaké druhé, třetí nejvyšší postavení, daného klubu, možná klidně i celkově jako sa, e, Saudů, že se může stát prostě já nevím nějaký e, ministra nebo já nevím prostě co v Saudské Arábii mají za ty jako nejvyšší posty jo, a prostě dostávat tam ještě tak možná klidně pětkrát, šestkrát větší plat než co dostává vůbec teďka, protože to by pro ně byl jako úplně extrémně dobrý biznis dobrý s tím, že pak tímhle tak nějak ta Saudská Liga hodně získává kreditu, oni jich vlastně chtěli pořádat mistrovství světa, které, ve kterém by byl právě Ronaldo jedna z těch postaviček, takový ten hráč, který se bude jako nejvíc vyzdvihovat, udělá mu to podle mě jako dobrou reklamu. Takže to, to je vlastně další věc, kdy oni chcou prostě dostat tu pozornost na sebe, to je další věc, kdy uh, oni právě na naskovali, tady vystavovali ty všechny stadiony, uh, umírali tam kvůli tomu lidi, protože oni to chtěli udělat co nejrychleji, snaží se teďka já možná i podplatit právě v WIFu a co, co já vím, no, tam prostě je otázka, co všechno je zatím jako za biznis, protože třeba Malcolm za 60 milionů vlastně z Ruska, což Rusko a Saudská Arábie, tam můžou být nějaké věci, nějaké vyjednávací, že já nevím, se tady vyjednávají věci ohledem ropy a tak dále prostě, nebo to tímhle stylem, že tam prostě prodávají se takhle hráče, navíc prostě jako tým jako Zenit, tak tam je prostě Gazprom. To je velká firma, můžou se tam dít věci, že Malcolm zrovna přestoupil za 60 milionů. Je to hráč, který měl vlastně jednu dobrou sezónu a takováhle obrovská částka. Já si myslím, že klidně to může být nějaký ten fotbal druh právě nějakého takového trošku maskovacího biznisu, že všechno je to prostě jenom hra a tady se prostě házejí peníze za nějaké hráče, ale ty peníze nejsou za ty hráče. To možná může být něco uh, a třeba někteří hráči prostě jdou za malé peníze, tak co, vím, co my víme třeba se tam domluvili s anglickýma a italskýma týmama, že jim prostě ta Saudská Arábie nepošle tolik peněz, ale trošku jim tam něco jako uh, přisype, přisype na jejich vlastní účet a třeba jim pomůže nějaký jinak jako já nevím, mně to přijde, že tímhle stylem přijímí to takové hodně šejdy, hodně šejdy, že já nevěřím tomu, že to je jenom tak, že Saudská Arábie prostě by se jenom tak snažila dostat do fotbalu. Myslím, že je zatím něco víc. A pokud v tomhle bude Saudská Arábie pokračovat, nebál bych se toho, že se může stát jednou z těch jako opravdu nejlepších lig a plně bez problému můžou tak nějak jako ovládnout Celou tady tu, tu fotbalovou sféru. A je, je to trošku škoda. Já snad doufám, že nějakým způsobem i FIFA zakročí a že se tohle nebude dít. Věřím tomu, že kdyby zatím nebyly právě tyhle věci a řešil se jenom fotbal, tak pro. Jako kdyby to byl jenom čistě fotbal. A byla to prostě další jako super uh, ligana, na kterou bychom se mohli dívat, bylo by to dobré, ale to tak úplně úplně není a je zatím jako spoustu jiných věcí. Uh, nebudu to zdržovat, já jsem tak nějak řekl všechno, co jsem chtěl. Můžete očekávat, kde bych celkově zhodnotil ty přestupy právě s, s těch týmů z Premier League z Itálie a tak dále, které poprodávali ty hráče do saudských lig, vlastně celá Chelsea takhle nějak přeprodává ty hráče. Může to být taky právě trošku podpora těch ostatních, ostatních klubů, že vlastně Chelsea se teďka zbavila těch hráčů, pro ně je to super, že nějak prodali, protože oni přitom byli prostě neprodejní hráči v Evropě, ale v Saudské lize se, se jim takovýhle hráči hodí, a mějte se hezky, užívejte si den, můžete klidně přejít na nějaké z ostatních sítí, TikTok, možná Spotify, kde bude samotné tohle video, kdy já to prostě takhle budu vydávat, dejme tomu jako část takových jako mini podcastů, i ty videa, kdy často se tady rozkecávám a myslím si, že někteří to ocení, že se to prostě můžou pustit u práce nebo u něčeho jiného u školy třeba, je to takhle možnost a mějte se hezky a uživěte si den. Čau, čau.